Rusko je už přes 20 let zemí jednoho muže. Přesto ale ani Vladimír Putin nemůže všechno dělat sám. Kdo řídí válku na Ukrajině, na koho se prezident Ruska spoléhá a kdo by ho mohl v budoucnu nahradit? Na to se podíváme v tomto videu. Následující lidé nyní v podstatě rozhodují o tom, jakým směrem se bude svět v příštích letech, měsících nebo i týdnech ubírat. Jedním z Putinových nejbližších a nejvěrnějších je Sergej Šojgu, současný ministr obrany. Šojgu je vystudovaný stavební inženýr a z daleké Tuvy se relativně rychle vypracoval na funkcionáře komunistické strany a zástupce šéfa Národního stavebního výboru. Po rozpadu Sovětského svazu jeho politická kariéra raketově nastartovala. Velkou politickou moc měl už pod Borisem Jelcinem a do svého úzkého kruhu si ho vybral i Vladimír Putin. Oblíbenost si v Rusku získal třeba tím, že v letech 94 až 2012 zasahoval při řešení různých přírodních katastrof jako ministr pro mimořádné události. V roce 2012 pak převzal ministerstvo obrany. Jak moc je Šojgu blízkým důvěrníkem Vladimíra Putina, ukazuje názorně jedna velice slavná fotografie. Tedy ne přímo tahle, ale ta, která byla vyfocena chvíli před ní. Tato. Šojgu jezdí s Putinem na jeho pravidelné výlety na Sibiř, kde například rybaří, loví nebo sbírají houby. No a Vladimír Putin těmito výlety a fotografiemi dlouhodobě udržuje svůj kult osobnosti, aby působil jako vitální vůdce v kondici. A málo který člen ruské vlády nebo dokonce jeho úzkého kruhu se může chlubit tím, že by s ním jezdil na téměř všechny tyto akce. Není tak překvapením, že je Šojgu hned po Putinovi druhým nejoblíbenějším politikem v Rusku. A to i přes jeden korupční skandál, který ho nedávno zasáhl. Tedy zasáhl je možná moc silné slovo, protože reálně se nic nestalo a lidé, kteří ten skandál odhalili, jsou už někteří ve vězení. Konkrétně v roce 2015 organizace Alexeje Navalného zveřejnila odhalení velkého sídla v hodnotě 18 milionů dolarů na prestižním západním okraji Moskvy, kde se nachází některé z nejelitnějších ruských nemovitostí, včetně rezidence Vladimíra Putina. Šojgu byl jeden z několika vládních úředníků, které Navalný a jeho spolupracovníci obvinili z ukrývání drahých nemovitostí, které si ze svých přiznaných platů nemohli reálně dovolit. Konkrétně tento dům byl napsán na jeho dceru. A byl to právě Sergej Šojgu, komu byly mimo jiné připisovány zásluhy i za vojenské obsazení Krymu v roce 2014, kterému stejně tak jako před současnou invazí předcházelo vojenské cvičení na hranicích s Ukrajinou. Nyní je po Vladimíru Putinovi druhým mužem, který má největší rozhodovací moc v současné válce na Ukrajině. A Putin mu evidentně dobře naslouchá. Těsně před invazí to byl právě Šojgu, kdo Putinovi oznámil, že Ukrajina seskupila síly v blízkosti separatistických republik na východě země a možná se chystá je získat zpět silou, což Ukrajina tehdy opakovaně popírala. Před invazí tak jeho rozkazy poslali jednotky k hranicím s Ukrajinou a ještě 11. února ubezpečoval britského ministra obrany, že žádná invaze neproběhne. Obecně se Šojgu vůbec nějak neodklání od toho narativu Vladimíra Putina ohledně této války a je v podstatě jeho prodlouženou rukou a někým, na koho se Putin může spolehnout. Nicméně současná situace na Ukrajině může i touto důvěrou otřást. Protože dle zpravodajských zdrojů citovaných televizí NBC a také z výpovědí zajatých ruských vojáků vyplývá, že měla mít invaze podstatně rychlejší a hladší průběh a současná situace údajně Vladimíra Putina rozčílila. A druhý člověk, který tak na této fotografii čelí Putinově hněvu, je Valerij Gerasimov. Na rozdíl od Sergeje Šojgua má Gerasimov vystudovanou vojenskou akademii a jako náčelník generálního štábu měl i on za úkol provést invazi na Ukrajinu a rychleji dokončit. Spolu se Šojguem tak de facto tvoří nejvyšší vojenské velení v zemi a Putin je oba považuje za architekty úspěšné anexe Krymu. Pochopitelně jim tak vložil důvěru i v této válce. Gerasimova historie vojenských tažení pod vládou Vladimírem Putinem sahá až do roku 1999, kdy velel armádě v druhé čečenské válce. Tehdy ruské síly znovu ovládly separatistický region Čečenska, po tom, co Čečenci provedli několik teroristických útoků v Moskvě. Během tohoto konfliktu se Gerasimov proslavil tím, že nechal zatknout a odsoudit ruského vojáka, obviněného z týrání a vraždy mladé čečenské ženy. I on je ale údajně terčem současné Putinovy frustrace z probíhající invaze. I když je tyto zprávy těžké skutečně ověřit, protože pochází od různých tajných služeb, tak není moc jiných, na které by se dalo spoléhat. Nicméně podle těchto zpráv Rusko ani zdaleka nečekalo ten mohutný odpor Ukrajiny, ani tak tvrdou ekonomickou reakci Západu. Z toho vojenského hlediska tak dvojice Šojgu Gerasimov Putina zklamala.
A stejně jako Šojgu, i Gerasimov vehementně popíral jakékoliv přípravy invaze po celou dobu, kdy se ruská vojska zhlukovala na hranicích Ukrajiny. Přesuny vojsk v rámci bojového výcviku jsou pro ozbrojené síly jakéhokoliv státu běžnou praxí. Zprávy v médiích o údajné přípravě Ruska na invazi na Ukrajinu jsou lživé, říkal ještě v prosinci Gerasimov. Rusko napadlo Ukrajinu, napříč zemí zuří boje. Ruský prezident Vladimír Putin ráno zahájil útok na její území. Speciální vojenskou operaci s cílem demilitarizovat a denacifikovat, to jsou jeho slova, Ukrajinu. Sponzorem dnešního videa jste vy, protože jsem se rozhodl, že peníze, které vydělá toto video o tom, kdo rozhoduje o válce na Ukrajině, pošlu na sbírku obětem války SOS Ukrajina, kterou pořádá Člověk v tísni. Link je v popisku videa, pokud chcete přispět taky. Dalším dlouhodobým důvěrníkem Vladimíra Putina a také třetím nejoblíbenějším politikem v Rusku je ministr zahraničních věcí Sergej Lavrov. Putin ho do funkce jmenoval v roce 2004 a tedy je nejdéle sloužícím žijícím ministrem zahraničí na světě. Nejdelší období patří zesnulému saudsko-arabskému princi Al-Faisalovi, který tuto funkci zastával 40 let. Lavrov je na jednu stranu znám svým agresivním diplomatickým přístupem, mimo jiné když třeba kritizoval Česko za vyhoštění ruských diplomatů v kauze Vrbětice. Na druhou stranu ale jeho přístup k Ukrajině byl spíš smířlivý a dle všeho Vladimíra Putina přesvědčoval, aby šel cestou diplomacie, nikoliv války. Nicméně Putin se ho rozhodl ignorovat. Jeho role jakožto ministra zahraničí jednoduše spočívá spíše ve vnější komunikaci Ruska a argumentování ruských postojů a požadavků ostatním státům. Při jeho posledním předem nahraném videoprojevu, který se vysílal před Radou OSN pro lidská práva, ale ze sálu odešli všichni přítomní diplomaté. To ale rozhodně není nic, z čeho by si Lavrov asi dělal těžkou hlavu. Během projevu uvedl třeba to, že Rusko musí zabránit, aby se na Ukrajině v budoucnu objevily jaderné zbraně, prý má podle něj Ukrajina staré sovětské jaderné technologie, a označil reakci západních zemí na ruskou invazi za rusofobní záchvaty. Lavrov je také od počátku invaze jednou z hlavních tváří ruských médií. Všechny jeho výroky na adresu západních zemí nebo jakákoliv stanoviska jeho ministerstva se pravidelně objevují na titulních stranách ruských státních webů a deníků. V podstatě je tak tváří komunikace nejen směrem ven, ale i dovnitř Ruska. Nikolaj Patrušev momentálně působí jako tajemník Rady bezpečnosti Ruska a je prvním ze tří následujících Putinových věrných, kteří s ním slouží v podstatě nejdéle. Je původem z Leningradu a právě tam byl v roce 75 naverbován do KGB. A jako bezpečnostní důstojník se stal blízkým přítelem Vladimíra Putina, který z Leningradu pochází také. Pokud lze říct, že všichni doposud zmínění mají v Rusku velký politický vliv, pak Patrušev má na Putina dost možná nejsilnější osobní vliv. Někdy se mu s nadsázkou také říká druhý nejmocnější člověk v Rusku. Když totiž Patrušev přišel po pádu Sovětského svazu pracovat do Moskvy v tajné službě FSB, přivedl z Petrohradu nikoho jiného než svého starého známého Vladimíra Putina. Patrušev jeho kariéru v podstatě nastartoval a Putin si toho byl dobře vědom. Postupem času jmenoval Patruševa do funkcí, které byly vždy, co se týče moci, jen těsně pod ním. Například ho v roce 99 jmenoval ředitelem FSB, kterým byl do té doby on sám. Pod jeho vedením se FSB stala jedním z hlavních represivních orgánů Putinova režimu. Zahájila útok na lidská práva a svobody, příslušníci FSB pomáhali Putinovi soustředit moc, zničit politickou konkurenci v zemi, svobodná média, nezávislé strany a veřejná sdružení. I nyní pronásledují disidenty, opozici a občanské aktivisty. Ty nejznámější příběhy se týkají třeba Alexeje Navalného nebo Alexandra Litviněnka. Litviněnko byl agentem FSB, který v roce 1998 zveřejnil informace, že dostával rozkazy v rozporu se zákony a že FSB prováděla bombové útoky na půdě Ruska. Nejdřív byl zatčen, ale později uprchl do Velké Británie, kde získal azyl. V roce 2006 byl Litviněnko uprostřed Londýna otráven radioaktivním poloniem a zatímco umíral, tak spolupracoval s vyšetřovateli. Ti došli k závěru, že podle tajných zpravodajských informací, které nebyly před soudem zveřejněny, operaci FSB s cílem zabít Alexandra Litviněnka pravděpodobně schválil osobně jak Nikolaj Patrušev, tak prezident Putin. Patrušev se jakožto tajemník Rady bezpečnosti v roce 2014 také podílel na organizaci anexi Krymu a je Putinovým neformálním poradcem ohledně národní bezpečnosti. A potom, co skončil v čele FSB, jeho funkci převzal Alexandr Bortnikov. I ten v čele tajné služby pokračuje v té tradici tvrdých represí. Z
Vzhledem k tomu, že Vladimír Putin vkládá do FSB velkou důvěru, tak lze předpokládat, že velká část informací, podle kterých se Putin rozhoduje, přichází právě od Bortnikova. Pochopitelně totiž prezident nemůže osobně řešit veškeré úkony svých tajných služeb, takže je závislý na tom, jaké informace mu jejich ředitel předává. A třetím Putinovým soudruhem z Leningradu je Sergej Naryškin. Ten po jeho boku také zůstal doteď. Ne všichni Putinovi nejbližší se ale těší jeho bezvýhradné náklonosti a Sergej Naryškin je toho velice aktuálním důkazem. Na zasedání Bezpečnostní rady k uznání nezávislosti separatistických republik na východě Ukrajiny evidentně nervózního Naryškina Putin poněkud dusil. V protivném případě vy předlagujete začít přijímací proces? Нет, я... Или признавать суверенитет их. А я... Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании... Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение... Так и скажите, так, да или нет. Говорю, да? Поддерживаю предложение о вхождении... Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет. Да, я поддерживаю предложение о признании независимости. Хорошо, пожалуйста, садитесь, спасибо. Владимир Александрович. Připomínám, Naryškin je 67-letý zkušený zpravodajec, či přímo špion. Dříve působil i jako předseda státní dumy, dolní komory ruského parlamentu a předtím jako šéf prezidentské kanceláře. Není tedy žádný úředníček, kterého Putin vyškolil. Ta situace je celá dost zvláštní a zahraniční novináři se vesměs shodují, že Naryškin možná upadl u prezidenta v nemilost. Poslední tři zmínění mají navíc kromě formálního vlivu v zemi i vliv ideologický. Třeba Naryškin vede Ruskou historickou společnost, což je oblíbený projekt Vladimíra Putina, který hraje důležitou a hlavně dost agresivní roli při prosazování příznivých výkladů ruských dějin. Spekulovat o tom, kdo by mohl Vladimíra Putina nahradit, si v Rusku troufne málo kdo. Nicméně ten užší výběr je v podstatě uzavřen. Jde o muže, kteří drží v Rusku už teď relativně vysokou moc a které jsme si už představili, plus minimálně ještě dvě další jména. Z už zmíněných má pravděpodobně nejvyšší šance hned první Sergej Šojgu. Jeho popularita je hned po Putinovi druhá nejvyšší. Rusové ho údajně považují za největšího ruského vojevůdce od druhé světové války. Dokonce je jeho popularita tak vysoká, že je na Vladimíru Putinovi až nezávislá. Byl totiž oblíbený i před Putinovým nástupem a pokud by se chtěl Šojgu Putinovi skutečně politicky vzepřít a postavit, tak by měl nejspíš nejvyšší možnou podporu ze všech zmíněných. Proti němu hraje snad jen jedna jediná věc, ale za to dost podstatná věc. Nikdo s příjmením Šojgu by nikdy nemohl být zvolen ruským prezidentem, říká třeba Stanislav Belkovský, ruský politický analytik, čímž narážel na původ ministra obrany ze vzdálené Sibirské republiky Tuva, která leží na hranicích s Mongolskem a jejíž místní obyvatelstvo praktikuje buddhismus a šamanismus. Další jména, která na tomto pomyslném seznamu figurují, jsou Michail Mišustin, současný ruský premiér, jehož relativně nová vláda má Putinovu důvěru, a Sergej Sobjanin, starosta Moskvy, který je oblíbený i mimo Moskvu a těší se v podstatě statusu celonárodního politika. Oba dva jsou Putinovi dlouhodobě loajální. No a Vladimír Putin si dává hodně záležet na tom, aby se obklopoval výhradně loajálními lidmi, nejen z politických důvodů, ale také z bezpečnostních. Je notoricky známý svou paranojou, kterou si dle některých spolupracovníků částečně odnesl ze svých dnů jako agent KGB. Proto je i jeho ochranka, pochopitelně, pečlivě vybraná z vyloženě elitních ozbrojených složek, a které jsou po jeho boku na veřejnosti téměř vždy. Říkají si mušketýři a většina věcí, které jsou o nich známé, pochází z webu Beyond Russia, spadajícího pod ruská státní média. Mezi jejich požadované vlastnosti údajně patří třeba znalosti operační psychologie, fyzická odolnost, schopnost odolávat chladu a dokonce nepotit se v horku. Tento tým je pochopitelně ozbrojen a údajně také vybaven speciálními kufříky, které slouží jako případné štíty.
Druhá vrstva Putinovy ochranky je vždy v davu mezi civilisty, třetí je umístěna na obvodu davu a čtvrtá vrstva funguje v podobě odstřelovačů ze střech. Jsou vybaveni i rušícím zařízením, které zabraňuje dálkovému odpálení bomby, a různí technici provádějí elektronický dohled nad mobilními telefony a dalšími zařízeními v oblasti. Na cestě pak jezdí Putin uprostřed kolony těžce obrněných dodávek, které vezou vojenské speciály vyzbrojené samopaly AK-47, protitankovými granátomety a přenosnými protiletadlovými raketami. Když pak vyjde na veřejnost, obklopí ho ty zmíněné čtyři kruhy ochranky. Když se třeba v roce 2018 setkal Vladimír Putin s tehdejším šampionem UFC Conorem McGregorem, tak nastala následující situace. A jako vždy, všechny videa najdete jak tady na YouTube, tak i na MOL TV, kde vychází s krátkým předstihem. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci, a pokud vás zajímá politické dění ve světě a jeho historie, tak se podívejte třeba ještě na tento návod, jak poznat diktaturu. Je to moje zatím největší video na tomto kanálu, které mi zabralo spoustu času, a budu moc rád, když se na něj podíváte.